Všichni jsme rádi, když je nám nějak pomoženo. Ne všichni a nevždy jsme ale ochotní pomoci ostatním. Jak a kdy pomáhat a jak si o pomoc říct, když ji potřebuju? Jak pomáhat, ať z toho nevyhořím? A co pomáhání ostatním člověku vlastně může přinést? Ve Skautském institutu je Zuzana Vránová. Ahoj. Ahoj, Jirko. Co je to sousedský klub? No, sousedský klub je místo, kde můžeš získat obětí, jídlo, podporu a to jsou asi ty hlavní pilíře. Prakticky to probíhá tak, že když jsi v nouzi, můžeš se u nás přihlásit, zvlášť pak, že jsi matka samoživitelka nebo senior. A co hlavně, rozdáváme jídlo, rozdáváme tunu jídla týdně a k tomu nabízíme další služby, protože jsme zjistili, že to je potřeba. Často je to nějaká psychologická podpora a právní pomoc. Ale nabízíte i právě nějaké pocity podpory, bezpečí lidem, celé kteří... celé to je založené na nějaké důvěře a otevřenosti. Propojujeme také lidi, kteří chtějí pomoct. To je důležitá věc, kterou jsem nezmínila. Umožňujeme lidem, sousedům a nejenom těm úplně blízkým sousedům, aby pomohli někomu, kdo pomoc potřebuje. V praxi to probíhá tak, že vám může přebývat doma skvělá lednička a vy místo toho, abyste ji prodala, tak ji někomu věnujete. Nebo mi napsala paní, že má 30 000 korun, které by ráda věnovala seniorkám pro podporu v energetické krizi. Jsme taková spojka pro tu pomoc a děláme to moc rádi. To klíčové slovo je sousedství. Jak ty ho vlastně definuješ? Ono je to možná něco, co jsme trošku ztratili díky velkým městům. Často se neznáme ani v jednom domě. Ty se snažíš obnovit sousedství jinak? Nebo v jakém slova smyslu? Já to považuji za úplnou katastrofu, jak jsme se odcizili. Šíleným způsobem nám to škodí, COVID to ještě posílil a je to něco, co škodí naší duši. Takže já si myslím, že by každý měl pracovat na tom, aby znal svoje sousedy i ve městě, protože mu to může moc přinést. A normálně by se to asi jmenovalo budování komunity, ale já to slovo nemám ráda. Pro mě prostě to sousedství je něco hmatatelnějšího, dokážu si to lépe představit. A hlavně to byla nějaká moje vize, ale zjistila jsem, že to, co se píše ve výzkumech, opravdu funguje, že pocítila jsem to jak ve svém soukromém životě, v rámci sousedů, s kterými já se stýkám, tak v té profesní teď už části, kde ti lidi opravdu skvěle fungují a chtějí se do toho zapojit. To znamená, ta poptávka potom je, ale neumíme si to zařídit. Jsme zahlceni jinými činnostmi, jako prací a dalšími. Je zatím možná i trošku strach? Bojíme se ostatních lidí s nima propojit a otevřít se jim? Ano, bojíme se možná, že by potom překročovaly naše hranice, že kdybych znala sousedku, moc by u mě zvonila, přála by si něco, obtěžovala by mě. Rozhodně tohle to jsou nějaké jedny ze strachů, které máme. A nebo že bych taky se mohl moc otevřít, něco o sobě říct, co považuji za intimní. Strach je v tomto obrovské téma a samozřejmě hraje velkou roli, zvlášť u starých lidí. Tam pak, že prošli oni už nějakou traumatickou zkušeností, která může být malá, ale a samozřejmě ještě to okolí posiluje ten strach a říká, hlavně nikomu neotvírej, s nikým se nebav, určitě tě okradou. Tak ta realita může být odlišná, ale my máme tendence ty negativní věci vnímat velmi silně oproti těm pozitivním. Takže to spolu s mainstreamovými médii ten strach posiluje. V covidu to bylo naprosto jednoznačné. Ty máš lidi vyššího věku ráda. Proč? A co si myslíš, že nabízejí? A naopak, co třeba dávají tobě? Tak já myslím, že obecně společnosti nabízí tu zkušenost. Zkušenosti s krizí, zkušenosti s tím běžným normálním životem. My si myslíme v našem věku, jak jsme chytří, jak všechno známe a umíme, ale to není pravda. My jsme neprožili takový kus života. Tak to je jedna věc. A druhá je, protože já mám tu expanzivní energii, je to sklidnění. Já jenom, když se mě zeptáš, tak už moje mysl sedí prostě v nádherném křesle měkkým,
u sousedky s kafem, která mi nedovolí se pětkrát kouknout na mobil, která mi nedovolí unikat myšlenkově, která mi rovnou řekne, tak si tady sedni a v klidku si se mnou vypij kafíčko. A ta energie klidu, to je to zastavení, to, co všichni my moc potřebujeme z mého pohledu. A oni to nabízí jenom svojí přítomností. S jakými příběhy ty se teda vlastně setkáváš ve svém okolí, když provozuješ sousedský klub? No, samozřejmě většina lidí, kteří k nám chodí a jsou našimi klienti, jsou v nějaké krizové situaci. To znamená, nemají dostatek prostředků na pokrytí svých potřeb. V případě seniorů oni byli zvyklí ještě před covidem víc 2000 korunů na měsíc. Teď se ta situace dramaticky vyvíjí. Oni ale umí s těmi prostředky nějakým způsobem zacházet. Nejsou tak často v exekucích, spíše umí a umí hospodařit. Umí zpracovat jídlo, které my jim dáme. To znamená, ti klienti, kteří u nás už jsou, se mají, bych řekla, velmi dobře. Věřím, že to vnímají stejně. A potom jde o matky samoživitelky nebo otce samoživitele, kteří se dostají do nějaké krizové situace, protože je opustil partner, partnerka. Ale potom tam je mnoho lidí, kteří jsou mimo ten systém, mimo tu běžné téma. Zemře jim partner, zemře jim dítě. Prostě se jim stane nějaká těžká věc k životě. A nemají okolo sebe to množství lidí. To znamená, nemají ten sociální kapitál, který je pro určitou vrstvu běžný. Oni nemají na koho se obrátit, aby jim půjčil peníze, ať už jde třeba jenom o 20 000 korun, aby je podpořil nějakým způsobem. Nemají ty sítě kontaktů a vztahů a následně se ten jejich problém je naprosto destruuje. To znamená, my jsme schopni v tu chvíli jim pomoc postavit se na jejich vlastní nohy, jenom je prostě přidržet na chvíli a to mnohdy úplně stačí. A jako není, nebo nepodceňuju tu sílu toho slova a mnohdy se nám to ukázala. Jedna věc je ta materiální pomoc, která vás uklidní, protože vy víte, že máte co jíst, to vám dá nějakou jistotu, prostě si oddechnete. Ale i to, že vás někdo obejme a řekne vám, to bude dobrý, to zvládnem, má magickou sílu. No, někdy to, co lidi hodně potřebují i k té materiální pomoci, je prostě dát si s někým kafe a popovídat si. Co bys právě poradila člověku, který je v krizi a třeba se to snaží řešit? Je to právě jako hledat vztahy, sousedství nebo komunitu, o kterou se můžu opřít? No, záleží, jaká ta krize je. Prvním krokem je určitě to nějak řešit. Netrýznit se, nenechávat si tu věc pro sebe. To neznamená, že je potřeba to nikde jako bezejmě vykřikovat, ale prostě ty svoje vztahy, které mám, použít. To znamená, něco mě trápí, zavolat svojí rodině, sdělit jim to, říct si, pakliže jsem se dostala do nějaké opravdu kritické situace, tak hned vyhledávat psychologa. Neodkládat to, neříkat si, ale to já ještě nepotřebuju. Ten proces, pakliže mi někdo zemře, začíná i hned. Psychologa nemusím dostat hned. Obecně se nestydět za to, že tu pomoc potřebuju, moc o tom nešpekulovat, prostě to hned jít a udělat, protože my v sobě máme ty mechanismy té hrdosti a čekáme na tu poslední chvíli, kdy už ten domeček z těch karat je úplně napadrt a je to zbytečný. Přiděláváme si další potíže. A sami sebe už tak jako vyšťavíme, že už nemáme, že to trvá mnohem díl se z té země zvednout. Říct si o pomoc. Chodí ke mně často lidi, kterým někdo pomohl, soused, který mi zavolá a řekne, mám tady sousedku, má potíže, chtěl bych jí pomoct, co mám dělat. Tak třeba to první setkání taky probíhá tak, že přijdou ve dvou. Že tam je nějaká podpora. A to je obrovská podpora pro toho dotyčného. Měla jsem takhle samoživitele, který se dostal do potíží v covidu. Poslal ho sousedka, dostal se z toho, pracuje, prostě měl jenom, byl v depresi. Ale ona mu pomohla, žádný příbuzný. Ona mu pomohla. Ty jsi o sobě řekla, že jsi věčná optimistka. Co jsi naučila za tu dobu, co pomáháš, o naději? No, to, co jsem tušila vždycky, jenom se to asi ještě zesílilo, že bez naděje není kvalitního života.
že to začíná u nás samých, kde tu naději musíme mít každý den, že to uděláme příště líp, když se nám něco nepovede a že to sebetrýznění, kterým se někde nakazíme, je úplně slepá cesta, že když si myslím, že tohle, že jsem se rozešela, že to je konec světa, takže nejlepším receptem je se snažit dostat do nějakého nadhledu, udělat pro sebe něco hezkého nebo pro někoho jiného a tím se naplnit a jít dál. To svoje neštěstí si nepřihřívat jako polívku. Určitě ale nemáš ani svoji práci jednoduchou. I když si to pomáhání užíváš, což tím jsem si jistý. Co jsou největší překážky v tvojí práci? Možná i ty, jakoby, co se materializujou, ale i ty jako vnitřní. No, máš nějaké překážky no, v sobě? No jasně, největší překážkou jsem já sama. Jak sobě, tak tomu projektu. Delegovat věci se učím dosud. Mám samozřejmě pocit, že jsem superwoman a všechno zvládnu. A samozřejmě tu energii v sobě mnohdy mám, ale není potřeba ji rozdat na já jsem příšerná s účetnictvím a s čímkoliv, co je samozřejmě organizovaný a papírový. Takže to není žádný hrdinství se na tomhletom vysílit a potom být unavená pro klienty. Jako, to jsou věci, které se učím každý den, to prostě příště udělat líp. A tak to je největší překážka. A samozřejmě nějaké mentální brzdy, kdy možná to vychází z toho, že jsem se narodila v komunismu, nebo že jako to americké dream big v sobě musím podporovat a říkat si, a proč by to nešlo? Sama sobě klást otázky. Proč to nejde? Protože mnohdy to... A co se stane, když to udělám? A mnohdy tam žádné potíže velké nejsou, tak budu trapná. A to nevadí. To nejsou žádné. Ale je potřeba sám sebou mluvit a rozklíčovat, v čem je vlastně problém a pak se zjistí, že ten problém tak velký není, že my to sami si řekneme, že to nejde, ale na konci zkusit to je vždycky ta nejlepší cesta. A potom samozřejmě můžu překážkami nazvat tu rigiditu státu, financování a tak, ale je potřeba říct, že já sama to ani tak nevnímám. Já to vnímám jako něco, co tak je a je potřeba to vyřešit. Ne jako překážku. Bereš takovou výzvu? Ani jako výzvu. Výzva je něco úplně jiného. Výzva je něco většího, než zajistit financování. Já hluboko v sobě vím, že to zařídím a takzvaně to nějak udělám. A výzva je získat do péče děti pro matku, která si to přeje ze závislé rodiny. Tam je tolik proměnných, které nejsem schopná ovlivnit. To je výzva. Když se to podaří, to je fantastická zpráva. Ale tohle to jsou pro mě malé věci. Já znám hodně lidí, kteří pomáhají ostatním a myslím, že všichni procházejí určitým vnitřním bojem nebo vnitřní výzvou, kde jsou hranice pomoci. Aby to nebylo moc, aby to nebylo málo. Co ty na to? No já mám supervizi a moje psycholožka je velmi přísná. Tvrdí, že pomáhám moc a že právě jsem největším tím rizikem. Já to samozřejmě tak nevnímám, ale zároveň poslouchám. Poslouchám odborníky v tom, co mi říkají. Snažím se poslouchat i jiné lidi kolem, kteří pomáhají. A pořád hledám cestu, jak to dělat líp pro sebe i pro ostatní. To nikdy nekončí. Čili když třeba rozdáváte jídlo zdarma, což některým lidem může vadit zvenku, když se na to dívají, dokážete poznat třeba moment, kdy už ten člověk jakoby na to nemá nárok, nebo si to nezaslouží, protože nedělá dost, aby se dostal ze své situace, nebo no, je to předně, my nejsme předně, my nejsme bozy. Já nejsem, můj úkol není do detailu rozlišovat, kdo si co zaslouží. Já nabízím službu a je mojí zodpovědností rozlišit, kdy ta pomoc je neúčelná. To znamená, někoho přehltit pomocí není pomoc, ale opak. A
já za toho člověka stát nemůžu. On musí stát na svých nohou. A moje role, nebo naše role, je ho přidržet v té krizové situaci. A já sama se sebou musím mít vždycky diskuzi, jestli tohle je ještě ta správná pomoc, jestli to dělám dobře. To je jedinou diskuzi, kterou můžu mít. Ale obecně ta otázka padá vždy, jestli si to ty lidi zaslouží, jestli, a určitě někdo podvádí. Je potřeba říct, že těch lidí je naprostý zlomek, je jich velmi málo. Myslím, že dokážeme rychle poznat. A naopak je mnohem větší problém to, že pro pomoci nepřijdou lidi, kteří ji potřebují. Jo? Obecně lidi jsou dobří a to, že pár křiklounů někdy udělá něco hnusného, je prostě jenom víc vidět. Proč podle tebe někteří lidi mají větší ochotu pomáhat ostatním a někteří to dělat nechtějí? Tak já si myslím, že jsme taky každý dostali jiné dary do života. A pro někoho je to snadné a možná byl v dětství zasycen, dostal dobrou podporu a pak má z čeho dávat. A možná někdo jiný v sobě nosí traumata a potom je rozdávat pro ně mnohem náročnější. Může to být i strach, jako se fakt propojit s lidma? Hraje to určitě roli, ale taky si, protože ta pomoc samozřejmě sebou nosí jistá rizika. A pakliže v tom máte očekávání, že za to něco bude, že vás někdo pochválí, že vám bude vděčný, že budete oslavován, tak můžete být zklamán. To není podstatou té pomoci. Mnohdy se to stane a je to moc příjemný a užijete si to. Ale to, proč to děláte, nebo proč to dělám já, nevím, proč to dělají ostatní, ale proč to dělám já, je, že si myslím, že jsem do života dostala hodně darů a že jako mým účelem tady je rozdávat dál. To je nějaká můj vnitřní pocit, který jsem došla třeba k meditaci, nebo to je nějaký můj hluboký pocit. To je dobře, že to říkáš, protože moje další otázka je, jestli to souvisí nějak i s kulturou a společností. Protože jedna z věcí, která trápí třeba mě osobně, je, že my se hodně učíme být hodně individuální, soutěživý, dravý, chtít věci pro sebe, až jako do extrému jako být sobečtí. Mm-hmm. Pak nám právě může dělat problém se dělit, což očividně to by problém nedělá. No ale my, největší paradox toho je, že když tohle to děláme, tak mnohdy nedojdeme žádného naplnění nebo radosti. To potom musíme objevovat přes kurzy a zážitky placeného rázu, pakliže vůbec důležité na to všechno je se zastavit a chvíli pobýt sám se sebou a popřemýšlet, co mě dělá radost. A já jsem přesvědčená o tom, že lidem dělá radost, nebo jako to vidím, jim dělá radost pomáhat a být něčeho součástí. Naše přirozenost není být odtržení a nezdílet. Tak nejsme ustrojeni. To je, za mě to je biologická potřeba. Takže sice jsme tak vedení, ale nebo možná ta společnost nás to říká, nebo média nám to říkají, nebo nevím kdo, ale realita je podle mě zcela jinde. Může podle tebe někdo pomáhat i ze špatných pohnutek? Setkala jsi se s tím někdy právě, že zatím je neřekla bych ani nějaké moc velké ego nebo sobectví, no, ale nějaká nenaplněná potřeba být obdivován, jak jsi říkala, Ale tak my to možná ani, nebo já bych ani tomu nenasazovala takovou psí hlavu zlo, těžko říct, spíš možná neskušenost, nebo to, že neznám sám sebe. Mám o tom nějakou představu, nedokážu, ještě nevím, že to dělám kvůli tomu, že za to chci to poděkování, že to je vlastně obchod, pak to zrealizuju, teď to nevyjde samozřejmě, protože ty dotyční, kterým jsem pomohl, se nechovají tak, jak já jsem si přál a nejsou dostatečně vděční nebo jsem z toho zklamaný. Ale na tom jediné, co můžu se jako naučit, že to příště udělám jinak a líp.
A nebo se mi taky stane, že mě někdo podvede. A ten narrativ té společnosti je, ty jsi ale blbá, neměla jsi jim pomáhat. Ne, přátelé, je to jinak, nejseš blbá, nejste blbí, ale ta porucha přijímači na druhé straně, když vás někdo podvede, vy jste to udělal zcela správně a můžete to příště zkusit třeba s menšími riziky nebo jinak, ale rozhodně bych tomu nepřestávala. Je teda ale dobré se dívat na pomoc jako proces, který se učíme tou praxí. Nedá se, jako, že by to každý zvládal takhle. Jako ne, přijde a ne, bude v tom expert. Pořád a teď ve všech oblastech se učíme a pomáhání je náročná disciplína, vstupuje do toho mnoho faktorů a jako nikdo nejsme dokonalí. Ty, když budeš unavený, tak nebudeš pomáhat tak dobře, jako když jsi odpočatej. A to samé probíhá na té druhé straně. Je to jenom lidská nějaká výměna informací a energií a ne vždycky to musí... ty představy jsou asi na tom nejzásadnější. Je to interakce, je to vlastně lidský vztah. Ano. Takže je potřeba k tomu nějak tak přistupovat a učit se neustále. Ano, neustále se učit. Nikdo by teda neměl asi někdy myslet, že je už úplně expert, že už umí všechno, je to tak? No může, ale já si to rozhodně nemyslím a vím, že je přede mnou daleká cesta a ty lidi, kteří pomáhají celý život, se učí stále. To je hlavně taky svět se vyvíjí. Ty krize, které přicházejí, přináší další problémy. To, co platilo před 2 lety, kdy jsme pomáhali pouze Čechům, neplatí teď, když pomáháme Ukrajincům, jsou jiní. Nemůžeme od nich očekávat to samé, co od Čechů. My se rádi držíme těch věcí starých, ale staré zašlo, novému žijme. Je potřeba se posunout a to platí i s pomocí. Ty říkáváš, že si přeješ, abychom na sebe byli hodní. Určitě ale zažíváš při té pomoci, že i na tebe je někdo zlý. Co děláš, když je na tebe někdo zlý? No tak volám policii. Naučili jsme se taky mechanismy to od sebe právě odosobnit, nebrat si to osobně. Teď se nám stalo, že seniorka pokousala pak tu přivolanou policii. Ale je potřeba říct, že tohle je právě ten zlomek těch lidí, kteří někdy dělají potíže, ale jinak se nám dostává lásky a poděkování. To znamená nebrat si to určitě osobně. Někdy se vás to dotkne, ale odpočívat. Pakliže mám nějaký jako špatný zážitek, vždycky opečovat sebe. To je první věc, kterou moje terapeutka říká, ne vždycky dodržím, ale je to nejlepší recept. A to je taky asi důležitá věc pro tu pomoc samotnou. Jestliže chci někomu pomáhat, musím sám stát pevně na svých nohou a cítit se dobře. Protože jestliže to tak není, vždycky to dopadne špatně. Vždycky? Skoro vždycky. Musím si představit, že každý den nejde člověk úplně ale musí, šťastný. Dobře, ale pak, že jsem sám v krizové situaci, jestliže nebavím se o tom, že jste zrovna nedostal nejlepší kafe svého života, ale pak, že jsem sám v krizi a chci někomu pomáhat, je vysoká pravděpodobnost, že to špatně dopadne. Jo, já sám musím být odpočatý, musím mít co dát a není to jenom o tom, pakliže někam pošlete peníze, fajn, ale jakmile se do toho vstupujete sám, tak dáváte kus sebe a ten by měl být, to, měl byste mít něco navíc, co můžete dát. Když to převedu do praxe, tak možná nemusí být vždycky vhodné, když jsem po rozvodu jít třeba pomáhat lidem z Ukrajiny s jejich traumatama, protože... Ano, odnesu si ještě další trauma. Mít odvahu si říct sám o pomoci. Ano. A nebo sám o sebe se postarat. My často nejsme schopni sami o sebe se dobře postarat, opečovat sami sebe. Tam je velký rozdíl mezi tím sobectvím, které pácháme, ale potom nejsme schopni sami sobě dopřát tu základní pomoc. Řekla jsi o pomoc někdy ty sama? Ty už jsi mluvila o tom, že chodíš do terapie, ale je to třeba něco, co jsi musela taky naučit? Ano. Protože jsi chtěla být jako... Ani jsem o tom nevěděla, o tom nástroji, o té supervizi. Spíš, ne, já nemám ambice, to je spíš zvyk si všechno zařídit sama, protože mi to dlouho vycházelo. Ale to říct si o pomoc je pro mě těžký,
nebo těžší, zlepšuju se, ale musím na tom pracovat stejně jako na té sebepéči. Není to pro mě automatická věc, nejsem rozhodně dokonalá a tohle to je slabina vždycky té pomoci, protože ty zavírací, my nejsme úřad, který končí ve 4 hodiny. Mě volají lidi v sobotu v 9 večer a musela jsem se naučit tím říct, teď ne, v pondělí. A v sobě trošku přetlouct ten pocit, že měla jsem mu pomoct, měla jsem to udělat. S tím mi moc pomáhá ta terapie. Ale i to, že to chci dělat dál a vím, že pakliže jako to není žádná frajeřina se odkecat. Naopak. Jak ty sama pro sebe definuješ odvahu a strach a jak s nima nakládáš? No, strach je největší zhouba duše i těla. Strach přichází nezván každý den v malých i velkých věcech a je potřeba s ním bojovat nebo se mu nějakým, nebo tak, jak já to dělám, je potřeba se mu postavit to lehce člověka převálcuje, ale jsou na to techniky, které jako snaha se nenechat převálcovat těmi emocemi, dostat se do nějakého nadhledu, sklidnit se, přijít k sobě a to může být 5minutová záležitost. Nemusí to trvat, jenom v tom dni najít nějaký čas pro sebe a promyslet si, jak to vlastně celé je. No, přijít k sobě. To mě hodně pomáhá. No a pak odvaha. Odvaha je energie, kdy já jsem schopen vystoupit proti nějakému bezpráví a nebo jenom možná promluvit v místnosti, kde všichni mlčí. A samozřejmě pro mě to je nenechávat vyhrávat to zlo. Zároveň není potřeba zvažovat, kdy tu energii použiju. Jestli to bude, jestli se tím nechám vláčet, jestli budu bojovat každý den, to potom tu energii rychle vyčerpám. To znamená mít v tom taky možná nějaký v těch menších věcech plán. Nebáce byla hostkou Zuzana Vránová. Děkujeme. Děkuji ti.